Krásný den, já vás zdravím z brněnské nástrojařské dílny, kam jsem přijela za opravářem hudebních nástrojů Františkem Venclem. Ahoj, Františku. Ahoj, Lucko. František se specializuje na opravy dřevěných dechových nástrojů i žestěvých dechových nástrojů. A já jsem do jeho dílny přijela proto, abychom vám tady společně ukázali, jak funguje jeho dílna, čím si nástroj prochází. Ukážeme vám něco ze zákulisí oprav hudebních nástrojů. A dáme vám pár tipů k tomu, abyste si mohli nástroj v pohodě udržovat i sami doma. Františku, představ nám sám sebe a představ nám svoji dílnu. Tak, jmenuji se František Venclů, jsem vystudovaný klarneťák, také jsem se učil jako opravář. Mm-hmm. Toto řemeslo jsem se naučil od brněnských mistrů, celkem jsem měl 3, a díky nim jsem se naučil opravovat dřevěné i žestěvé nástroje. Další zkušenosti jsem nazbíral ve firmách, kde se hudební nástroje vyrábí, kde jsem všude byl, nebo kam jsem chystám, můžete sledovat na mých stránkách. Františku, jak běžný hudebník pozná, že jeho nástroj potřebuje opravu? Ukážu vám to tady na klarnetu. Tak prvním znakem je, že klápou klapky. Další zoxidovaný stříbro, že stříbro je na něm černota. To je další věc. Potom podlepky, že nejsou bílé, ale jsou černé. To je známka toho, že už netěsní. Potom může se stát, že klapky se nevrací. A další závadou může být seschlé dřevo, anebo tady může být prasklina na klarinetu. Další, že snadno jde očorbovat tady například soudek, nebo střední díl a korpus. Že ten korek už je opotřebovaný. Kolik taková běžná údržba nástroje stojí peněz? Běžná údržba v rámci 100 korun a generální oprava v rámci 1000 korun. Dotkl se slova generálka, generální oprava. Co to taková generálka je? Generální oprava je celková údržba nástroje, kdy opravář mění všechny podlepky a nástroj dá do oleje, a vyleští všechny klapky a dá celý nástroj do pořádku. První část je demontáž nástroje, kdy nástroj připravím na čištění, leštění a na olejovou lázeň. Další část je leštění, kdy každou klapku a tělo nástroje vyleštím. Potom klapky dám do ultrazvukové čističky, kde je speciální emulze. Nástroje ze dřeva ponořuji na 2 dny do speciálního oleje. Podlepky si vyrábím sám a z nejkvalitnějších materiálů. Potom vyměním všechny korky a filce, nalepím podlepky a nástroj složím dohromady. Jak často by se taková generálka měla dělat a jak často by měl chodit člověk s nástrojem k tobě jako k běžné údržbě? Na kontrolu jako k zubaři jednou za půl roku a na generální opravu během 3 let. Rozumím. Jak dlouho taková generálka trvá? Kolik ti to zabere času? Generální oprava zabere kolem 13 až 15 hodin. To znamená, to je ten čistý čas, který tomu věnuješ. Jo. A co to znamená pro toho klienta, když ti přinesu svůj nástroj, kdy ho budu mít zpátky? Do týdne. Do týdne děláš nástroj. Aha, to je fajn. A ještě se zeptám, Františku, proč by lidi měli nosit nástroj zrovna za tebou? Proč by ho měli svěřit zrovna do tvých rukou? Důvodů je několik. Například prvním důvodem je ten, že jsem vystudovaný hudebník, klarnetista. A takže můžu přehrát klarnety, saxofony a další nástroje
mi přehrávají profesionální hráči, kolegové. To je záruka toho, že nástroj bude v pořádku. Mm-hmm. Další přidanou hodnotou je, že půjču hudební nástroje za dobu opravy. Aha, aha, takže po dobu opravy dostanou, dostanou tví klienti náhradní hudební nástroje, no tak to je naprosto skvělý. Jo. A mimochodem ještě dávám tady set olejíčků, jeleníčku a napudrované papírky a čistící od Yamahy a díky tomu oddálíte dobu opravy. To dávám jako dárek generální opravy. Aha, rozumím. Františku, tak jo, já děkuju, že jsi nás nechal nahlídnout pod pokličku svého řemesla. Kdybyste se chtěli dozvědět o Františkově práci něco víc, určitě navštivte jeho webové stránky www.hudebnilázně.cz. Já se s vámi těším u dalšího videa a pokud chcete sledovat i má další videa, přihlašte si odběr na Facebooku, na YouTube kanále anebo se rovnou můžete zdarma zaregistrovat do mého VIP klubu na mých webových stránkách. Vždycky, když natočím nové video, zveřejním článek nebo zveřejním jakoukoliv pro vás hodnotnou informaci, tak budete první, kdo o tom bude vědět.